Dobré ráno od Stodůleckého Betléma. Taky vám přijde zvláštní, že po svátku narození Ježíška, roztomilého miminka, přichází i hned smrt svatého Štěpána, při které létaly kameny a tekla krev? Není to náhodou. Podle vyobrazení starých ikon, když Panna Maria porodila Ježíška, zavinula ho ne do plen, ale do pohřebních pláten. Položila ho ne do jeslí, ale do rakvičky. To proto, že Ježíš se narodil, aby za nás zemřel. Tak jako Boží syn sestoupil z nebe a přijal lidské tělo, tak svatý Štěpán jako první svým tělem, svým mučednictvím Ježíše dokonale následoval a dostal se do nebe. Co z toho plyne pro nás? Když slavíme Vánoce, zatušme také po mučednické smrti. Požehnané svátky.